Takže čus lidi, já vás zdravím od dnešního videa a dneska tady mám unboxing dvou věciček. Obě jsou teda od Hamy, nebudu vám, no, za chvilku uvidíte. Je to od Hamy a klávesnička a headset. Já to teď střihnu. Dojdu si odpojit svou starou klávesnici. Headset bohužel jsem neměl, takže ten vám neukážu. Ale dojdu si odpojit svou starou klávesnici, ukážu vám, jako jsem měl dřív. Byť? Takže já jsem tady. A nejdřív si rozbalíme ty dvě věci a pak vám dáme porovnání. O, pěkný. Já jsem si o ní teda nic nezjišťoval, že ještě na tom máme takhle igelitek. A má takhle, jakože jenom trošičku vystouplí ty klávesy. A třeba když si dáte americkou klávesnici, tak tady jsou třeba na Ečku, tak pod tím je napsaný euro. Na trojce je třeba hashtag a tak. A má takhle, jakože pacičko mají asi všichni, ale já to ukážu takhle. Takhle jsou dvě polohy. Jedna je takhle úplně nejvíc. Bo tři, no, ale třetí už je jakože úplně off. Takhle druhá. Někde, čekej. Jedna. Takhle druhá. Takhle prostě už vypnu. Protiskluzový tady ty. Pecky, tady. Protiskluzovky. Tady taky. A to je asi všechno. Má tu USBčku teda. A jdeme na headset. Taky to máme to od stejné teda značky, ale taky tady tak. Dal jsem. Takhle to vypadá. Když se to nasadím, tak to vypadá nějak takhle. Já se skoro vůbec neslyším, takže si zřu, tak pardon. Ale je to přes celý uši teda. Což je výhoda docela, to je dobrý. A kabel má 2,5 metru, 3,5 mm jacky, což mají skoro všichni, volume na tom, tady na kabelu, přes celý uši a to od Hamy. Já se vlastně položím, za chvilku budu vyzkoušet. Takže tohle je moje nová klávesnice, je to Hama Casano černá barva. Úžasná klávesnice. Tohle je moje stará klávesnice. Je naprosto strašná. Takže já si ji stydím ukázat. Je to takováhle šitka. Je tady i úplně vyjebaný to na zemí, protože jsem hodně malinko mlátil. Je to takhle tlustý. Nezjistila jsem o tom nic, nevím, jestli to vůbec značkový, je to šit prostě. Hodím to do piče. A hlavně konečně, objednal jsem si teda včera a jsem rád, že mi to přišlo dneska. Ale co jsem na Alzu teda naštovaný, že mi to vrátilo o stovku míň, než jsem měl teda dostat, jakože. Takže tak. A tohle by bylo tohle by bylo k dnešnímu unboxingu všechno. Já doufám, že se vám líbil. Jestli jo, dejte like, napište komentář, sdílejte tohle video, odebírejte náš kanál a my se na vás budeme těšit do dalšího videa. Čau!